Takže nazdárek lidi, tady tu a chci vás přivítat v dnešním videu ze hry Mortal Shell. Já osobně v Souls hrách jsem nikdy neměl moc dobrý, ale mám možnost si tuhle tu hru zkusit a jednou jsem od ní psal na svém dudlákovém herním koutku, co se pisuju na Facebooku, a docela mě to zaujalo, takže já se rovnou podívat, jak ta hra vypadá a jak to vlastně funguje. Jsem docela zvědavý, protože jak říkám, já Souls hry moc jako nehraju, protože v tom jsem většinou levý jak turecká šabla. První. Jasně. Levej cetrl. Jo, jasně. Když budu držet levej cetrl, tak se... Jo, jasně. Dodge. Jasný. Aha, jo, jasný. No. Dostanu svůj první meč. Zvláštní, no, uvidíme. Tím pádem dokážeme se s... Jak to nazvat? Harder. Obrnit, dejme tomu obrnit, anebo uskočit. Uvidíme, co budeme využívat, jak mi to bude fungovat a budeme asi teďkom půjdeme, ale tak mě to spíš jako naučí kombat. Hold to happy, jasně. Chápu. Takže já loknu, jasně. Au. No, nevím, co to bylo za ten... Jo, takhle! Jakože on by na mě útočil, já bych začal útočit. Ne, tak nevím. Uvidíme, co budeme používat. Neběžím náhodou? Já jsem viděl zpátky určitě. Tak jinam. Hra je zatím velice temná a taková trošku divná. Uvidíme. Tak. Pick up item, ano. Cyber item. To token jest. Used item. Úplně jiné tady. Já zatím nic nemám, zatím mám pouze ten token. A... Aha, dobrý, musíme najít dalších 9 tokenů, aby jsme získali něco víc o tomhle, A to spring... Running attack. Aha, to by mohl být dobrý otvírat. Vždycky po někom takhle poběžíme. Koukám, že on chce udělat, to se. Au. No tak tohle to bude špatný. No tak to ne. Tohle to bude velice, velice špatný. Tohle to, jestli já někdy pochopím tuhle tu hru a jestli ji někdy budu hrát, tak to bude jako dost velký zázrak, protože jsem mu dal pouzdal. Co to je? A teď mě to sežere. No, jako bych to neříkal, že mi to nechceš. Dobře.
Takže, hned mě něco sežralo. Jak říkám, já v Soulu za hrách úplně neexceluju, protože nikdy to nebyl šálek mý kávy. Dark Soulu jsem hrál chvilku. Myslím, že jsem se možná nedostal ani přes toho prvního bose. Co jsem teda hrál, byl Red Nun. To jsme hrali s kamarádama, takže vlastně s Vítkem a s... teprve teď začne hrát. Já jsem tam možná prohrát měl. Ale hra mi ukázala, že bude velice svižná a... jsem zvědavý, jak tohle to bude jako fungovat. Jen doufám, že to není to, co si možná myslím, že by to mohlo být, ale tak uvidíme, necháme se překvapit. Jak Mortal Shell, pokud si moc dobře pamatuju, nebo pokud si pamatuju, jak jsem to sepisoval, tak by to mělo být o tom, že když my porazíme nějakýho prostě moba, tak bychom byli schopní ho ovládnout a bojovat vlastně v jeho těle s jeho abilitama, tak nějak jsem to pochopil. Uvidíme, jestli vůbec něco porazíme. A tohle je dost zvláštní. Vidím svět. To nemůže být špatně. A vypadá to tu velice temně. No tak uvidíme, co nás tady čeká v této hře. Doprava? Nebo doleva? Tam je něco. Moje zuby, moje první převtělení? Moje první zbroj? Vypadá dobře. Nicméně nic jiného tady nevidím. Takže můžeme se vydat dál a uvidíme, co nás tady čeká dál. Nějaký houbičky, nějaký mrtvý člověk. Nějaký kemp, co je tady... nějaká bedna, pojď. Co my jsme dostali? Loutnu? Jej, my můžeme hrát na loutnu. Jdem. Tímhle tím se nebudem zaobírat. Myslím, tohle to ne? Tak ne. Aha, no takže já si myslím, že tady bude nějaký první NMA, už tamhle vidím prvního NMAka. Jestli na něj budeme stačit, to nevím, ale jako je to tu docela rozlehlý. Tamhle vidím prvního NMAka, tamhle možná nahoře, ano, to nevím, tak. No, kam se vydám? Já se vydám asi tadyhle doprava a uvidíme, jdem prozkoumávat systematicky tohleto velký, a je. Já jsem zabil svýho prvního animáka a
trefil mi zatím jenom jednou. To je dobrý. Nebude to se mnou tak špatný, si myslím. No jen se toho, to, bojím se, že to špatný se mnou bude. Nicméně musíme se podívat. Je možný třeba něco sníst. Aha, regeneruje životy za 30 vteřin, to je dobrý, to je dobrý. To budeme potřebovat, takže musíme hledat víc houbiček. A lezu do nějaký. A ty budou malinkatý, ty by nemusel být tak hrozně těžký. Čau kucí. Nejsme kamarádi. A on háší něco. Ne, nech mě. Já si musím taky dávat pozor na to, že já nebudu úplně utočit. Můžeme si rychle dát nějakou, něco, co by mě mohlo... Jo, aha, jasný. Já ještě musím zjistit, co to má za efekty, tak co umí třeba tohle? Nevím, dobře. Ne, nehraj! Jsi vůbec, ne, nehraj! Ale ne. Ne. Ale ne, to je moje první smrt, no těch asi bude ještě hodně. Tak. Znovu a lépe. Teď záleží jako kde se objevíme, kde, já nevím proč jsem začal hrát na tu loutnu prostě. Asi teď si můžete říct, proč já tyhle ty hry nehraju, protože jsem v nich velice špatný. A teďko nevím, ale i když jako máme oblek. Co znamená, teď jako v takhle doleva nebudu muset, protože tam ten oblek nebude, nicméně když půjdu doprava, tak si myslím, že všechno, co jsem doteďka zabil, tak to bude stejně, No dobře, dobře, tady nic není, oběť, ještě co oběť, ještě toho jsem si předtím nevšiml. Jo, to mi jenom ukazuje, Tam je někdo velký, já jsem ještě ani nezabil pořádně ty malinkatý a už tamhle koukám na někoho velkýho. Nicméně, tady to je nic, dobře. Tady to je vlastně vybraný, tohleto, ano. Tak, tam je nějaký. A tamhle ten tam bude znova sedět, ano. Nicméně, tenhle ten nebyl tak těžký, takže to zkusíme udělat znovu, stejně jako předtím. Dobře, měl jsem šanci a nevyužil. Vyšli jsme na tom možná trošičku lépe, s životama asi úplně ne, ale na tohle prostě nepůjde. Nicméně, tamhle znova nepůjdu. Byli tam čtyři. Vezmu si tady znova,
Byly tam čtyři, který jsem, zabil jsem z nich jednoho, jestli si dobře pamatuju. Tady si vezmu houbičky, tak. Čím víc houbiček použiju, tím asi o nich budu vědět víc. Nicméně podíváme se tady trošičku dál. Juj, dobrý den. Pojď dolů, pojď. Já totiž nechci úplně lákat tamhle ty všechny, pojď. Pojď. A pojď, tak. Juj, jsi nějaký nebezpečný s tou halapartmou. Pozdě. Ale no ta. Za ty hry nedávají nic zadat. Jak to tam? Super. Ale no tak ne. Tyhle ty hry nedávají nic zadarmo a já jsem tohle tom naprosto, ale jako naprosto levej, jak to řecká šavle. Já se nedostanu ani přes první moby. Ale už je to trošičku lepší, tu se už trošičku učím ovládat. Asi jako u každý hry. A zjišťuju, jak funguje. Nicméně je dobrý, že prvního moba už vlastně víceméně tak jako dokážem zabít. To, že potom přijde druhý. Zkusíme to udělat. Tak jo, na potřetí, do třetice, všeho dobrýho. Tak a ještě jednou. Tak, ten přetížovat se teď prásk. Malem jsem to schytal. Tak, počkáme si na regeneraci. Jednou. Ne, nebylo po druhý. Moc daleko je ode mě. A teď ještě po druhý to udělat. Neudělat to. Ale jak to? Získal jsem nějakou ugrilovanou krysu. Tady ještě něco tohle to dělá. Co dělá tohle? Tohle to bychom tím pádem získali. Něco získáme. A co ty? Krysa nám dává větší regen než houby. A tady jsme něco nechali. Co jsme tady nechali? Nevím, co jsme tady nechali, něco jsme si sebrali. Tady si vezmeme houbičky. Tak, máme další houbičky na healování, co budu hodně potřebovat. Nicméně, tady už víme, že je tady, tamhle nahoře. Tamhle jsou nějaké, a tam jich zase víc. Pojď, jdeš. S tebou si to chci rozdat. Hele, tam je past, pacha na past. Ježiš. Pojď dolů. Pojď dolů. Pojď za tatínkem. Aha. Jdeš? Tamhle někdo jde. Tady nemá tatínka. Jdeš? Nejdeš? Super. Tak. Co dál uděláš? Dobrý, vyhli jsme se. Přestaň útočit! Utíkej! Dobrý, rozsekali jsme druhý, to jsme předtím nemohli rozsekat, teď jsme ho rozsekali. Jo! Musím si dát další houbičky. Dej si další houbičky. Mně ho nebylo, jo. To jsem trošku zklamaný. Tak, tamhle, on má v ruci kůž. A druhý tam sedí, no tak tam teď to nejdu. Ne, tam jich je taky hodně. Proč jsou tady všude nemáci? A tam se mi nelíbí ten, jak má tu kůž. A já jsem tamhle zapomněl na tu trepu. Ale jsem se do ní nechal. No. Tak jo, zkusíme to tak podrašnout. Prásk.
Počkej, co to... Tohle se mi vůbec neví. Ale pojďte, kluci. Tady vím, že jsem celkem v pohodě, nicméně jsem trošku otrávený. Protože tam ty... zákeřní žabky. Au, ne. No ty jsou co? Máme tady ještě jednu myšičku. Si dáme myšičku. Tak. Těch jsem se trošičku bál, ale nemusel úplně to dělat. Ty totiž nemají skoro žádný život. To je dobré vědět. Nicméně dáme si tady ještě hubičku. Dám si hubičku. Tak. Za mnou nepůjdeš a tamhle ještě ten co střílí. Já ho netrefil. Tak. Je dobré vědět, že tyhle ty malý moc životů nemají. Nějaký auta. Co mi ukážeš? Velká žába. Hnusně kouká. Budeme se nechat zabít od žáby, anebo? Co, je proti nám neproti... A jdem na velkou žábu. Já nevím, jestli je proti nám nebo s náma. Zatím ona nevypadá. Myslel jsem se, že je proti nám. Ječiš! Asi nemám útočit na žábu. Tam zase ten velký. No tak, žába, která nic nedělá. Naštěstí. Já jsem, tam. Ale úplnou hraje, jdem na něj. No. Co děláš ty? Nevím, co děláš. Aha, dobrý, tak zelený internet, no tak posuň. Mám další. Ne. Jouby. On mi zaběhne v první radu a on mi netrefil. Takže už víme, že nesmíme používat ty žlutý nebo zelený houbičky, protože ty mi dají otravu. To je dobré vědět. To je dobré vědět. To dáme v pohodě. Tato hra bude dost o objevování a mně se to celkem líbí. Na to, že mi to vůbec nejde, mě to fakt baví a zatím mi ještě nevadí prohrávat. To přijde časem. Nicméně, už tady víme. Taková ta malinká ta rutina, takže. Tohle si vezmem, tak. Proč jsou tady všude ty žáby, tak. Na tebe, a teď krásk. Tak. Co dál použít autok, Prchní, jedna, dva, ne, jedna. Jedna, dva. Tak, někdo použije Ivy. Tak, super. Já úplně bez toho, aniž by se mě dotknul, já už začínám být profík. Já už tady začínám být profík a ani se mě nedotknul, takže to je úplně super. Tím zatím ještě nechci. Tak, přesně, tato žlutá houba mi dává poison damage a to já rozhodně nechci. Nicméně, víme tedy, že jeden týpek je tam nahoře, další týpek je tamhle s dalším týpkem a další týpek je tam. Takže, zase pojď. Tebe už známe. Ty vole, malý mě trefil. Tak pojď, čekám.
jednou, po druhý. A jeden, druhý, třetí a prvním. Jednou, po druhý, máme jednu. A je výutok, jedna malá a je to. Aniž normálně zabil jsem dva, aniž by se mě jednou dotkli. No já začínám být opravdu dobrý. Tak, teď bychom se mohli zbavit tady těhle. Jeden navy. A tak, tady dole. Ještě, aj. Karamba. Pojď. Zprzení, tak, jedna, druhá, tři. Čtvrtá, tak, je to po něm. Tak, ještě jeden tenhle malej by měl být tady. Ano, pojď, pojď mi. Jdeš na mě. Dobrý. Co, bude na tebe platit vaši vlastní past? Bylo by to dobrý, kdyby to fungovalo. Co? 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 Jo, funguje na jejich vlastní past, no tak to je super. A, pojď, pojď si, pojď. Tak, no tak to je super. Zabil jsem 1, 2, 3, 4, 5, 6 enemáků, aniž by se mě jednou dotkli, no tak to je už super. Tak podíváme se tady nahoru, tady byl jeden malej a jeden velký. Je tady jenom jeden malý, když ještě přijde, ještě přišel kamarád. Dobrý, ten je, tak super, ale s tebou už umím bojovat. Druhý. Máme si tady jeden útok a jdem od něho. No, ten už se mě teda jednou dotkl. Nicméně můžeme si tady sebrat další krysy. A nic jiného tady nevidím. Tady to jde někam dál. Objevujeme místa, kde jsem ještě nebyl. Tady další kemp, tak jest. Tady je, tady, ježišmada, tady vás je. Tam jich je moc na mě, tam jich je na mě ještě moc. A tamhle velký. Tamhle ještě velký, tak tam ještě taky nebudu. Nicméně, tahle ta část je celkem v pohodě. Jej, velká, nechci. Nemám nic na dálku, nemám nic na dálku. Nebo nevím o tom, že bych měl něco na dálku. Nicméně můžu se zaměřit na tu žádnou, to je to. Jestli sežereme jednu, mohl bych tu žábu pomalinku zabít. Aniž by mi... Jo, jde to, aniž by mi dala poison, to je dobrý. No, nicméně... Vydáme se tady. Opatrně. My jsme nenašla tady pastičku. Tady další past. Tamhle... Jo, pojď. Takže by si... Jo, vy jste dva. No, pojď. Počlápni si na tu pastičku. A tři jsou tam. Na to prostě. Dal jsem se právě trošičku ba. Že ta past je znovu použitelná. Znovu použitelná. Možná bych neměl používat to stvrzení, protože koukám, že mi to asi ubírá život, ale tím si úplně nejsem jistý. Tak, nastal jsem nějaký moonshine, pálenka. Tak, sežereme si další houbičku, protože jsme on killing spree. Ježišmarja, past. On killing spree. Tady dobře. Nevím, co jsem udělal. Chest is locked. Yes. Tak, tady si pamatuju, že je houbička. Tady si vezmeme houbičku, to by měla být nějaký stala super. Tak, tuhle tu část máme trošičku projetou. Trošičku. A budeme se podívat tadyhle doleva, jak to tady vypadá. Musíme si dát bacha pozor na pastičky. Tamhle, hej, s tím už umíme bojovat.
Máme nějaký zase, tak. Pojď. Ne, počkej, kašle na to. Tady půjdem doleva a tady půjdem takhle dole. Divnej zvuk. Ouch. No tak jsem mi trefil jako. Ty mě celkem dostal. Dva jsem nečekal. Nicméně, boj. Tak dobře, kde jsem se zbavil. Tak, musíme si dát další život, co znamená, máme ještě červený houbičky, to je dobrý. Tak, pojď. Života. Tak, pojď. Tak já začnu. No, tyhle ty mi už ublížily trošičku víc. Nicméně máme tady další myšičku a další věc, co ještě furt nevím, co dělá. Nicméně tohle to už bylo trošičku horší. Teď už jako to bylo trošičku o dost horší. Takže já si myslím, že jo, tady jsme vlastně začínat. Myslím, že se skočí takhle. Houbička tady asi ještě nebude. Tam je taky něco jiné. Co? Další houbičky? A, získal jsem. Aha, tak jsem fakt pak na hledici. A. A. Schynilý maso jsem získal. Yes. No to je jako fakt zlej sen na to, na ně do nich naběhnout a vlastně nic neudělat. Rozkočit je oba dva a pojď. A. Takže, je máme 30 minut z hry Mortal Shell, pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když napíšete komentář, dáte like nebo odběr, abych věděl, že vás tahle ta hra v mém podání baví, protože já jsem tomu tam naprosto levej. Budu moc rád, když se vyjádříte a já se na vás budu těšit někdy příště. Zatím se mějte pěkně, čus.